tady připravenou prezentaci ohledně řešení detailů na lehkých ocelových střešních krytinách. Ono tam spousta těch detailů se týká i krytin všeobecně, že to není jenom pro ty lehké ocelové krytiny. Obecně v těch detailech nedá se říct, že vždycky detail dá řešit jenom jednou formou. Je možnost spousta detailů na střechách řešit více způsobů, které můžou být funkční. Takže berte to tak, že to, co tady představím, může být ta jedna z těch věcí, aby to fungovalo, ale nemusí to být ta jedna jediná. Jo, takže těch možností řešení těch detailů na střechách je vždycky víc, až na výjimky. Tak, a teďko se dostávám k tomu, na co kotvit ty krytiny. Takže je to jasný, mělo by to být, že něco nosního, většinou nějaký vazník nebo krokev, pak folie, jestli položená na bednění nebo bez bednění, to už je jiná otázka, pak něco, co mi nadzvedne tu nosnou konstrukci nad tu folii, to znamená většinou nějaká kontralať, a pak většinou latě nebo prkna, na který se kotví už ta střešní krytina. Tady je zase vidět zajímavý případ, že jsou tady daný prkna za prvý bez větrací mezery a za druhý jsou po spádu. Takže povedlo se jim dát prkna takhle po spádu. Ono to zase nějak fungovat bude, ale říkám, není tam to odetrání, což je špatně. Nechtěl bych vidět, když tam potom dávají ty šroubky, jak se trefí občas šroubkem do mezery mezi prkna. To potom se může taky klidně stát. Takže tu to je vidět málo, teda to fakt jsem dal jako případ, těch na těch stavbách není vidět moc, ale je vidět, že občas se povede i tady to. Tady je taky vidět případ špatný montáže krytiny, ne ve smyslu, že by špatně namontovali tu krytinu, ale špatného podkladu. Bytovka, kde investorka prostě nedala si říct a prostě přemluvila realizační firmu, že jim namontovali střešní krytinu přímo na bednění. Takže tam nevznikla žádná větrací mezera mezi bedněním a tou vlastní krytinou. A co se stalo? Stalo se to, že v zimě tam najednou se vytvářely takovýhle krásné útvary, krápníky. Dlouhý, těžký, když to pade. No a je to jenom díky tomu, že protože tadyhle stará bytovka, zateplení ze zhora nad těma horníma bytama špatný. Takže já, když jsem tam potom byl v zimě, bylo venku minus, nevím, třeba 5, nevím kolik, nějaký minus bylo, tak jsem naměřil tady zhruba u prostředku půdy v místě vaznice, bylo nějakých plus 7 stupňů. Takže tam vlastně nad půdě, i když venku bylo mrazivo, tak vlastně šel teplej vzduch, narazil na ty prkna, přes ty prkna ohřál tu plechovou krytinu, protože tam nebyla vlastně žádná vzduchová vrstva, která by tomu trošku bránila. No, ten sníh vlastně se natál, stejkal se mi dolů, no a tady najednou narazil na hranu té střechy, která byla promrzlá i ze spoda, no a začalo to tam tvořit takovýhle šílenosti. Pomohlo se tady v tom případě, se potom tomu pomohlo, že se udělalo nasávání vzduchu pod těma prknama tady v místech a nahoře se daly odetrávací turbínky, které tahaly ten vzduch vlastně pod prknama ze spoda nahoru a už to funguje, už je to funkční věc. Šlo to tady zachránit, ale jenom zase je třeba nenechat si od těch investorů, nesmí se člověk nechat přemluvit, je třeba tam na tu střechu dát, co tam patří. Pro zajímavost, hned vedle tady té bytovky stojí jiná bytovka, úplně stejnatá, kde se dělalo potom následně střecha, udělalo se tak, že jak se patří, to znamená, že se na ty prkna, které tam byly starý, dala kontrola, tady se prkna tu kontrola dvejš. Vznikla tam provětrávaná mezera mezi prknama a krytinou, ale je to naprosto funkční věc. Takže jenom takový praktický případ. Tady vidíte taky taková hrůza, plechová krytina bez kontrolátě, bez folie, tady vidíte kapička už nějaká a ještě vlastně namačkaná izolace až k tomu plechu, takže taky děs běs. A tady je zase vidět případ, kdy se stane z nějakého jiného vlivu to, že se vám ta půda nadměrně zatěžovaná vlhkostí, rodinný varáček po opravě, a tady v tom místě nahoře, v tom trojúhelníku, to je fotka tadyhleta, vzniklo plíseň na prknech. Ale nebylo to to, že by bylo udělaná špatně střecha, ale bylo to z jiného důvodu, že se celý ten barák rekonstruoval. Bylo to dělané vlastně od podzimku v zimě. Vemte si to ty zadnicí, co tam je materiálu z vodou. Podlahy, omítky. A to potom je taková zátěž, že když se nevětrá, takže oni si tam dali nějaký takový ty propambutanový ohřívače, takže tam ta pára jenom to šlo nahoru, no a vlastně to proniklo všechno tady do toho trojúhelníku nahoru a tam to bylo nadměrně vlhkostně zatěžované. Takže nedá se jenom potom říct, že se přijde na střechu a hlem na pokrývače, hele, vy to tu máte špatně, může tam být potom nějaký jiný vliv, jako to bylo tady v tom případě. Je to relativně dost častá věc, že se rekonstruuje starý barák a ta vlhkost tam potom vystoupá nahoru a srazí se ze spoda na půdě, na folii. Ale je to věc dočasné, který buď měli pořádně větrat, nebo musí počkat, až ten barák přijde do nějakého stavu, kdy to bude fungovat. Tady taky navržená tělocvična, kde vlastně bylo Z-profily a na ty Z-profily bylo přímo namontovaný trapez, nevím, výška 35 nebo 40, už si nepamatuju přesně.
A projektant se domníval, že bude stačit to odvětrání jenom tady přes ty vlnky, což samozřejmě nestačilo, protože to při tom sklonu střechy při té jílce to absolutně nevyhovuje a ukázalo se, že potom to nebylo funkční. Tady vidět ze spoda, jaký tam byly kapky vody. Dávaly se vám potom dodatečně turbínky, potom dokonce i turbínky s tím hybridním pohonem nefungovalo, pak se to muselo celý stejně předělat, takže špatný už od návrhu tady ta věc. Něco podobného, kde ale je zase jiný vliv, vliv že jo, výpadů od dobytka, který jsou velice agresivní. Tady zase byl takový docela vysoký Z-profil, tuším, že 22 cm. A v místě toho Z-profilu se zastavovalo, byl tam ještě použit trapez, který měl těch vlnek tady relativně málo, měl hodně široký ten spodní žlábek. A ten vzduch se tam srážel u toho Z-profilu a v podstatě ta krytina byla vyrezlá. Bylo to, je to stav po nějakých třeba 8-10 letech, jo, takže co to tam dokázalo. Takže tady chyba byla taková, že tam to vodotrání jako takový vůbec bylo špatně udělaný. Ještě ty vysoký Z-profily, ještě trapez, který v podstatě tím, jak má těch horních vlnek málo, tak tam nepouštěl ten vzduch, takže taky to se může přihodit. Tady to trošku odbočuju, jenom jsem si to tam do té prezentace dal, odbočuju od střešních krytin, ale je to tam zajímavost, která souvisí s tím dobytkem. Správně by se měly používat starý nějaký kravín a správně by se měly používat tady ty styčníkové desky, ten gangnail desky na zbíjený vazníky do prostorů, kde to je zatěžovaný nerezový. Jo, tady je vidět, že použili klasický pozinkovaný. Otázka je, do jaký míry už je to tou korozí zasaženo. Určitě to tomu jako tady styčníkové desce neprospívá ta koroze. A tady jsem dal jenom zase pro odlehčení. Tady u té střechy asi odetrání řešit nemusíme. Jsou zase střechy, kde to není potřeba řešit. Jo. Tady i kdyby se tam dala nějaká folie a jakože tam bude něco nasávat, tak tam stejně zběhat nebude při takovémhle sklonu. Tady stačí to, že je to odetraní zvenka, když tam kapne nějaká kapka na dobytek, asi někomu nevadí. A poslední věc k tomu odetrání, je tam taková finta, nechá se použít na trapezové profily, firma Ruky to dělá dokonce i na ty falcované zaklapávací krytiny, ten klasik, tam to není jenom jako antikondenzace, tam je to i protihluková věc, takže je to takzvaná antikondenzační úprava, ona tam má dvě funkce. Je to taková speciální syntetická tkanina, která vám tam, jedna funkce je tepelně izolační, to znamená, že ona, proč se vorosí krytina ze spoda, protože vznikne velký rozdíl teplot nad a pod krytinou a kov je dobrý vodič a vznikne tam rostný bod. Takže my tím, že to ze spoda zateplíme, tak vlastně oddalujeme vznik toho rostního bodu. A i když tam ten rostný bod vznikne, tak ona má ještě druhou funkci, takzvanou absorpční, takže ona je schopná, opotí se to většinou vždycky po ránu, na jaře, na podzim. Takže je schopná ty kapičky vody pochytat a přes den to zase vyvětrá, je to připravené na druhý den zase, aby to plnilo funkci. Tady je vidět zrovna, je to výhodný u těch hal, kde máte nějakou konstrukci, kde jsou od sebe ty paždíky relativně dál. Tady, kdybyste měli dávat folii, tak byste museli dělat pomocnou konstrukci folii, kontrola těla, všechno by se to strašně prodražilo. Takže tam je to výhodný dát. Tady je třeba vidět tuto hale, kde skladují velkoplošní dřevěný materiály, funguje to bezvadně. Je to asi realizace 2007, tuším, vůbec se to nepotí. Takže možnost využít tu antikondenzační úpravu. Tak tady je ta slíbená, jak jsem říkal, když někdo se netrefí s tou konstrukcí, že si špatně zalaťuje, no tak pak se stane to, že tu, co jsem chodil po střeše a paní jako, že jí střecha rachotí, no, tak jsme tam jenom nazvedli krytinu a bude by nerachotila, když některé šroubky vůbec nebyly chycený do latí, protože měly špatně nalaťováno. Pak se snažili tam ty šroubky dávat, ještě aby tam jakoby se trefili, takže samozřejmě ten šroubek, aby plnil, aby měl ty své vlastnosti, to znamená, aby nepropouštěl vodu, tak musí být kolmo na plech, maximálně vyhosený tak 10 stupňů, ale ne takhle v nějakém takovémhle už místě, kde v podstatě není schopný přilehnout k tomu plechu. Tady je vidět, tuto už není kolmo a plech, to už je hodně šikmo. Tady to jsou šroubky potom, kterýma se spojuje takzvaný plech-plech, 4,8x20, ty mají oproti těm kotevním šroubkům do spodní vlny pod tou podložkou takzvanou bezávitovou zónu, když se nám protočí, tak vám ty plechy furt zmačkávají k sobě. Ale zase tady vidíte taky špatná montáž, vůbec jim to nesedí dohromady, šroubek je tam bude ničemu, ten tam vlastně jenom prolez přes ten horní plech, takže to jsou takový případy, kdy to není dobře udělaný. A tady se dostávám k tomu, jak jsem říkal, že je špatný mít ten šroubek ukotvený v té spodní vlnce, takže platí to jak pro to zakončení u té okapnice, to znamená na spodku krytiny, tak při napojování krytiny. Takže když mám krytinu napojenou na klenz v ploše a mám tam ty šroubky v té spodní vlně špatně, ta voda se prostě dostane mezi ty dva plechy a přes ten spodní plech vám může vlhkostně namáhat tu lať. Správní řešení je tady, to znamená napojení krytin spojů přes horní vlnku. Tady je zase vidět případ, kdy mám tu okapnici, ale mám to chycený vlastně vejš, kde už mi to nedělá díru do toho spodního plechu a to znamená, tady, když mi se dostane voda, tak tam nic neudělá.
Tu to je zase takový řemeslo brance, takže vlevo je nějaký přístřešek, tak budíš, ale vpravo to je na rodinném domečku, regulérní, moderní, nově opravený rodinný domeček, když jsme vylezli na střechu, tak tam nás číhlo tady to. Jak jsem se bavil o tom, že ty falcovky, že jim je třeba nechat prostor pro tu dilataci, tak tady je potom problém, když se to neudělá, takže to je ještě ten typ, že to ještě dole mají chycený, což taky bylo lepší, kdyby bylo zaháklý, ale místo tadyhle, aby v těch dírkách dali šroubky, ještě kažu mu tam dali špatný šroubky, no ale oni to ještě vystužili, že tam nabyli hřebíky. Jo. Takže veškerý ty pruhy byly chycený napevno ke střešní konstrukci, dělalo to potom takovýhle šílený zvlnění toho plechu. Jo. Takže prostě ten plech jednou je to tak daný, že potřebuje, aby se mohl hejbat, takže když se tomu potom zabrání, tak je to špatně. Je vidět, že ty řemeslníci opravdu s estetikou věci si moc netykali, je taky takový. Tadyhle je potom taková finta, takový dvě finty u střech s malým sklonem, takže tuto je bytovka s malým spádem, kde původně byla falcovaná krytina. A vidíte, že tady okolo toho komína to docela trpělo, že tam zatejkalo, i když to bylo ručně falcované, tak zatejkalo jim okolo komína. Byla to bytovka, kde takhle byly komíny vedle sebe, že v podstatě zabraňovaly toku vody směrem dolů, takže takový docela dost nevhodně udělaný. Takže se tam udělali dva takový fígle. Jeden fígle, že z té lemování komína se použilo v řádu ne stejnoměrně na každou stranu, jako se to běžně u komína dělá, ale udělalo se tady takový vyvýšení, že jste tady udělali takový jako kdyby mini užlabíčko a odehnali jste tu vodu z jedné strany komína ke straně, aby vám tam nestála za komínem voda. Takže to je jedna taková pomůcka. Druhá věc je, že se ta střešní plocha, vidíte tady od zhora dolů, ten spád, ono to na té fotce vypadá, že je velký, relativně malý, takže se rozdělila výškově na dvě střešní plochy, udělali se z jedné střešní plochy dvě. Z toho důvodu, že kritický místo, když máte malý sklon a máte tam nějaký lemování komína střešního okna nebo něčeho jiného, to už je fuk, tak tadyhle v těch bodech dole máte kritický místo, že když máte lemování takzvaný spodní, tak tam se vám může vracet voda. Nechá se to vyřešit buď, že to lemování spodní běží až dolů do žlabu, anebo to horní běží až nahoru k vrcholu střechy. Tady v tom případě tím, že to bylo uprostřed a těch komínů tam byla velká spousta, takže jako hodnější se jevilo řešení, že se tady ta střecha odskočí, to znamená, tady nahoře se použila ještě vyšší kontrola, dostali jste se vejš, a tady krásně ta voda vám steče, jako kdyby v opatroní, když to řeknu, a máte vyřešenou bytovku s malým sklenem bez toho, aniž by tam vznikla nějaký případný problém tadyhle v těch místech. A kolega přede mnou tady hovořil o zateplení baráků, tak tady vidíte taky zářený příklad, bytovka na Šumavě na Železné Rudě, úplně stejní jsou, takže to je jeden vchod, tady takhle, tuhle je druhý vchod. Tady ty si nenechali říct, namontovali krytinu přímo na ty prkna, které tam byly ty stávající. To znamená několik nevýhod, jo, špatně, neproudí tam vzduch, nepřitepleno, udělaný úplně hrozně, tady když vidíte ty šrouby, jak jsou tady nastřílený, zvlněná ta krytina, prostě děs běs. Tadyhle vedle vchod, který si to nechal udělat od jiné firmy, a ty už přemýšleli, takže tady vidíte tuhle ten schod, to je všechno navýšení, oproti tuhle střeše byly v jedné lajně předtím. To je navýšení teplnou izolací, takže určitě ty nájemníci tady v tom bytě mají úplně jiný byt než tady v tom, tady ty tam v zimě mrznou, v létě se tam opejkají. Tadyhle ty vlastně jsou v pohodě, říkám, za relativně malých nákladů, když už tu střechu máte odkrytou, tak za relativně malých nákladů se nechá přiteplit ta střecha směrem nahoru. Vidíte tady to řešení těch střechních oken, že je krásně udělaný. Tady ty to řešili lemováním, plus k tomu ty plechy dostřihávali, což není špatně, kdyby to bylo provedení pořádnější. Tady ty to řešili zase úplně sofistikovanějším způsobem, že boky toho lemování vytvořili z krytiny, dělali si vlastně jenom předky a zadky toho těch oken a použili jenom tu ty lemy, ty horní od těch oken originál. Další prvek, který je tady zajímavý, že vlastně tady to navýšení potom nenechali dřevěný. Je to vlastně na horách, takže tam nemají žlaby, takže nenechali to dřevěný. Je to zase z plechu v podstatě ošetření tak, aby to nemuseli nějakým způsobem za nějaký relativně krátký čas řešit, jako to budou řešit tady ty vedle, protože vemte si, že tady teď skapává voda a fouká vítr, takže tady ty prkna jsou namáhaný hodně moc. No a už jsem na konci přednášky, takže jenom jsem si tam dovolil dát takový dvě střechy, kde se tady bavíme o všech možných věcech, které máme dodržovat. Tady dodržení určitě nejsou, ale fungovaly střechy taky leta. To je střecha, která byla stará přes 50 let ze sudů udělané, to už je pryč, tady to ještě pořád existuje. Takže děkuju za pozornost a příště někdy na shledanou.